vypadávala. Ale. To je divný, ne? Tak přátelé, záhada mé zelené javy 20 je rozluštěná. Připomenu v rychlosti problém, dělalo to to, že když se vymačkla spojka, tak chrastilo v převodovce, když přeskakují přes sebe zoubky. Jen se člověk dotknul opáku okamžitě, vlastně na dvojku, když se řadilo, tak prostě už de facto na volno bych brnkalo kolečko o hřídelku, jako když tam chtěla skočit dvojka. No, jak můžete vidět, tak jsem tady s tím strávil docela dlouhou laboraci. Nějaký hřídelky jsem si navozil z domova, páč toho mám v zásobách trošku víc, jako než na jednoho pionýra samozřejmě z dávných dob. A no nicméně k problému. Bylo nějaký video, tam jsme řešili spojku, ubrušoval jsem lamely, no to byla úplná blbost, to už vím teď sám. Ale problém byl v tom, že vlastně když to tady složím, jak to tady je, tak takhle je volnoběh, no neutrál teda volnoběh. A ono to na volnoběh na neutrál prostě takhle brnkalo, jo, tadyhle jsou drážky v té hřídelce a to kolečko má v sobě takhle drážky. A ono to prostě na volnoběh takhle brnkalo lehce o sebe furt. Ono to jezdilo, ono to řadilo, občas vypad kvalta, mně to bylo divný prostě. Myslel jsem, že ten motor, ta motorka má najeto nějakých 3000 km, myslel jsem ten motor, že nebyl nikdy půlený, ale byl. Ale furt jsem nevěděl, proč do toho někdo lez, proč to prostě furt do sebe brnkalo, takže já jsem si tady přivez domova jinou hřídelku, tadyhle někde mám kolečko jiný, prostě ze starých zásob, co mám, jako by prostě z jiných převodovek, jo, mám takovou krabici prostě s dílama. Tak jsem si to tam vyhrabal a prostě když jsem dal jinou hřídelku, bylo to lepší, ale prostě bylo to furt, se mi to nelíbilo, furt to bylo takový divný. No, pak jsem si přivezl jiný automat, řadící, dal jsem ho tam a bylo to dobrý, říkám, hele, tam bude chyba. No, tady je vlastně automat, který v tom byl, tenhle ten. No, jak můžete vidět, tak tady, co jsem našel nějaký automaty, tak jsem prostě si sem navozil do dílny a prostě furt mi to nedalo, furt leží mi to tady dva dny, furt jsem chodil po chvilkách kolem toho a furt jsem zkoumal a už mě to nebavilo, už jsem říkám sráč, prostě nevím. Ty vole, dneska tady se v tom hrabu, kam už taky potřebuji složit. Ty vole, na co jsem nepřišel, nějaký kokot, ty vole, ten motor rozpůlil a nacpal tam automat z 0,5. Tady můžeme vidět. Tenhle ten tam byl, jo, ještě je dobrý říct, že 0,5 má užší kolečka v převodovce, jo. Tady vlastně to je aretace kvaltu, neutrál, kvalt, neutrál, kvalt, neutrál. A když se podíváme tady na ten, jakoby, jak bych to řekl, na ten hřebínek, tohle to tam má být, jo, tohle v tom bylo, takže ono, ten automat prostě chodil menší vzdálenost, blbě to i docvakávalo kvalty. Já pak ještě natočím, jak tam nechtěla doskakovat trojka, řekněme, takhle to má být doskočený, tohle to je trojka. A na ten špatný automat, jo, na ten 0,5, co tam byl, tak to bylo doskočený nějak takhle a to prostě, to je špatně, jo. Musí být prostě perfektně sedlý ty kolíčky v těch jamkách, protože mně se občas stalo, že mi vyskočil kvalt. Mně to bylo celý divný, že to prostě nějak blbě funguje. Přitom jako převodovka řadila všechno, ale nedrželo to kvalt. No, tadyhle ještě při té příležitosti dám jedno ložisko pod spojkový koš. Ještě chvilku. Nahřívám karter. A prostě tak, takže chyba byla v řadícím automatu. Teď už to vím. Chybama se člověk učí, mě to nenapadlo prostě se na to podívat, že to může být automat z 0,5 až prostě dneska. Když jsem se tady v tom dloubal a furt jsem zkoušel a vymýšlel, tak jsem si to dal takhle k sobě, těma hřebínkama, prostě jsem zjistil, jo, vidíte ten hřebínek tady, že je prostě širší, no a prostě na tenhle ten automat to samozřejmě funguje. Takže záhada vyřešená,
Takže to jdu zapůlit. Teď si tam ještě dám to ložisko. Poskládám převodovku, ještě to radši jednou odzkouším, zapůlím to a snad to bude jezdit, no. Takže jdu na to. Takže tady jsem to pro ukázku složil tejkon. Mám teď tam mám zařazenou trojku, to znamená, že tady to kolečko zapadne vlastně to je u naše čven na sekundární řetězový kolečko už. A mám tam teď teda ten automat z té 0,5, co v tom byl, na který to vlastně zlobilo, co byla příčina všeho. A když sem podíváme, tak kurva to mám nějaký špinový. Když se podíváme, tak prostě tady to nedořadí. Jo, prostě to je špatně. Když tam překvaltuju neutrál mezi jačky. Jo, to víš, jo, vypadni. Neutrál mezi jedničkou a dvojkou. Neutrál mezi jedničkou a dvojkou. Jo, tak teď to zrovna dělat nebude. Výborně. Tak, už se mi to snad podařilo vyprovokovat. Já to dám takhle blíž tu kameru. Jo, slyšíte to? Ono si to tam prostě... No, to je takový... Prostě to tam o sebe škrtá. Tadle hřídel, tady to ozubení, tady o to kolečko. O to vnitřní ozubení v tom kolečku. Tak. No a teď to postavím vlastně na ten správný řadící automat a ukážu to. Takže v první řadě ukážu, jak to dořazuje tu trojku pěkně. Jo, že tady vidíme prostě mezi tím kolečkem, není prostě, že vůbec fuka, je to jaké jenom přizvedávám, samozřejmě to má vůle ty hřídele, protože to není na druhé straně v ložisku, v karteru, ale prostě vidíme, že to krásně to tam dořazuje. Jo, já si teďkon, teď tam mám trojku, očka, já to zkusím teďkon jednou rukou, nevím, jestli to půjde. Jo, o, teď máme dvojku, jednička, počkej, kde jsme teď? Jo. No, dáme tuhle pryč. Slyšíme krásně, vůbec to nebrnká, krásně čistě to běží, prostě takhle to má být. Takže prostě říkám, dávejte si na to pozor, mě to teda vytrestalo. Nějaký kokot tam nacpal prostě 0,5 automat. Tento, znova, tento, kratší ten hřebínek. Má tam být tento, 20, 21, Mustang, prostě s tímhle tím širším hřebínkem. Jo, protože 0,5 má uší ty kolečka, prostě tady má něco uší. Takže nemusí to mít takový rozptyl, nemusí to tak chodit ta vidlička. Já jsem kokot, že jsem se na to hned nepodíval, prostě mě to nenapadlo, jo. Takže mě to aspoň vytrestalo, to mám za to, já jsem si to neskontroloval. No nicméně, já to půjdu očistit, kartery mám umytý už, je vidíme z dávných dob, někdo to dával na hermetik, smrad strašnej z toho po celý dílně, což taky není už originál. No nicméně, teď teda by to mělo šlapat, pionýrek by měl jezdit, takže zapůlit motor a složit, doladit a může jít do motocyklu a už to snad bude dobrý. Už se těším, až se na tom svezu. Ještě mě tam teda pak čeká futírko ve vidlici, ale to už by snad neměl být takový problém. Převodovka složená a ještě jsem si vzpomněl pozdě, ale přece jen zde má být okroužek. Já jsem doma vyhrabal novej, že ten starý, nevím, jestli to je vidět, tady je prostě takovej drblej. Takže ten tam dám, ten těsní vlastně startovací hřídel, tady, někde v těchto místech, ať je to... Tak, motoreček zapůlený, nastrojený, předstih seřízený a jdem s tím do rámu. Je tam fešák, je tam...